Tohle je tutoriál, jak v Robloxu mít svůj vlastní private server. Takže klikneme na tuhle ikonku Rivals, dáte tohle, dáte Create Private Server, tady si to nějak pojmenujete a přečtete si tohle, jestli je to zadarmo, tohle je zadarmo, takže dáte buy new. A jestli si to nějak chcete upravovat, tak klikněte na tohle, konfigure. Nějak si to upravíte. A jestli to nechcete upravovat, tak na to nebudeme klikat. A rovnou dáme join. Tohle byl tutoriál, jak udělat svůj vlastní private server v Robloxu. Dejte like a odběr.